LMC Nahrávky. Vítejte u Nahrávek podcastu LMC. Dneska je mým hostem Marek Mičenka, je to content manažer vzdělávacího portálu Seduo.cz. Ahoj Marku. Ahoj Míšo. A s Markem si budeme povídat o tom, jak vznikají nové videokurzy, protože právě Marek má na starosti výběr témat, lektorů, až po finální podobu kurzů. Je to tak? Je to tak, v podstatě od začátku až do konce. Chtěla bych se tě na začátek zeptat rozehřívací otázku, co jsi se v poslední době naučil nového? Já jsem se naučil úžasný software teďka. Jmenuje se to Mural, nebo Mural se to píše, kdo by to někdo chtěl najít. A je to úžasný software, když děláte online schůzky, tak jak tu online schůzku udělat interaktivně zajímavě, jestli mě to baví. Je to v podstatě taková tabule, takový prostředí, ve kterým můžete v podstatě dělat to, co normálně děláte na flipchart nebo ve školící místnosti na lepíky, a je to super. Takže tam máš takový whiteboard a můžeš si tam kreslit. Ale nejenom já, ale vlastně je to takový workshop, který dělám třeba pro 20 lidí. Naposledy jsme měli něco pro sales a vlastně těch 20 lidí tam v danou chvíli jako pracuje na tom jednom místě a vlastně sdílí myšlenky a moc mě to bavilo. Tak to určitě zkusím. Je na to kurz na Seduo? Ještě není. Ještě není? Díky za připomenutí. Už na to myslíme, plánujeme. Budeme teďka dělat, nebo děláme teďka jeden kurz, který tomu je velmi blízko, který už tam náznaky má. Jsou to vlastně online porady v online prostředí a ten kolega, který ten kurz točí, nebo se kterým to točíme, tak ten už tam má v podstatě ukázky, jak ten software využít. Takže ochutnávka bude a doufám, že bude i něco víc. Super. To mě přivádí právě úplně na začátek toho celého procesu, který bych s tebou chtěla projít až do konce. A to je, jak u vás vybíráte vlastně témata na kurzy a náměty. Máte k tomu nějaký klíč? Tak asi úplně to nebyl jeden klíč. Jak jsi řekla klíč, tak se mi vybavil takový ten školník, nevím, jestli jsi ho zažila taky, ale já si pamatuju takového toho školníka, který měl ten hrst těch klíčů od všech kabinetů a od všech tělocvičen a všeho možného. Tak takhle já si někdy jako připadám, jo? Že nemám jeden univerzální klíč, ale mám spoustu klíčů. A kdybych je měl trochu jako rozklíčovat, tak první, co bych asi, no ten první klíč, který tam je, že Seduo je hodně jako B2B firemní portál, orientovaný na firemní vzdělávání, což do značné míry určuje i trochu obsah těch videokurzů, takže si můžeš představit něco jako leadership, digitální dovednosti, prezentační dovednosti, osobní rozvoj, věci, které normálně řešíš v rámci firemního vzdělávání. Takže to je možná jako první věc. Druhá věc, kterou tam je pro mě jako důležitá, jsou potřeby firem, protože poskytuješ to jako firmám, poskytujeme to jako firmám, takže si děláme spoustu průzkumů, děláme si i nějaký obsahový analýzy, co ty firmy požadujou. Máme velmi aktivní sales, takže já s nima mám meeting jednou do měsíce, takže mi přinesou mraky podnětů, co ty firmy zrovna řeší, co ty firmy potřebují. Takže ten kontakt je tam opravdu jako intenzivní. Bavili jsme se o tom v minulých nahrávkách s Milošem. Ano. Takže vy si děláte i průzkumy mezi těmi zaměstnavateli, co oni požadují, jaké skills by od těch svých zaměstnanců chtěli, v čem je rozvíjet a co třeba jste zjistili v poslední době, že firmy chtějí. Tam se to často jako někdy je to potvrzení nějakých věcí, které nám ty průzkumy přinášejí. Ten loňský rok byl celkem jednoznačný. Tam se ukázaly klíčové digitální dovednosti, téma home officeu, s tím související efektivní vedení vůbec týmu na dálku. Pak se tam ukázaly i témata jako vůbec vedení videohovorů, což si ty firmy najednou uvědomily, že to často třeba ty lidi dělali nějak intuitivně. Takže takový ty zásady, jak vést dobře videohovor, to bylo třeba jako téma loňského roku. V tomhletom roce bych řekl, že se to malinko posunulo do tématu, jako je třeba i duševní zdraví. Přece jenom ten home office a ty věci, které jsme prožívali minulý rok, byly poměrně jako intenzivní. A teďka se hodně řeší i téma, jako je psychohygiena. Vůbec zdraví si myslím, jako že se hodně i v tom loňském roce vlastně ukázalo jako nějaký téma. Možná i sami jsme si uvědomili, jak to zdraví je pro nás důležitý. Takže i v tomhle tom jsou, řekněme, nějaký dozvuky, které se objevují i na Seduo. To znamená, témata, které jsme teďka připravili, byly téma duševní zdraví, byly tam téma vůbec zdraví, životní styl, jak zdraví jíst práci i doma na home officeu.
Takže to jsou pak možná takové ty věci, které částečně jako víme, částečně si ověřujeme a někde nám i ty firmy jako řeknou buď ano, nebo nám přinesou i nějaké nové téma. Dá se říct, že tak ta situace, co se udála v loňském a v letošním roce, tomu Seduo trochu pomohla? Já si myslím, že to byl jako velký PR vlastně na online vzdělávání, který by člověk jako normálně jako nevymyslel. V tom vzdělávání se všechno přeplo do onlineu, nebo většina věcí se přepla do onlineu a pro ty firmy to Seduo bylo v mnoha ohledech jako nástroj, po který mohli šáhnout jako po nějakým prvním řešení, protože máme tam přes 300 kurzů, takže ten obsah je poměrně už zajímavý. A to byla, myslím, jako jedna taková jako věc, která nám jako v tomhle tom jako pomohla. A druhá věc, co si myslím, že třeba já si uvědomuju, že daleko víc lektorů mělo zájem do toho onlineu jít a třeba i takových jako těch zajímavějších, který třeba normálně by třeba o tom Sedu jako nepřemýšleli, a tak v momentě, kdy oni sami třeba ztratili spoustu možností školit živý školení, tak v tu chvíli je to Sedu třeba pro ně mohlo být zajímavější. Koho se to týká například? Můžeš říct nějaké? Nebudu jmenovat asi všechny, bych tady byl dlouho, ale třeba myslím, že nevím, jestli úplně za normálních okolností bychom se takhle domluvili třeba se Šimonem Pánkem, kterýho jsme dlouho chtěli mít na Sedu. A to je zrovna jako lektor, který je pro mě jako zosobněním nějaký kombinace tématu autentického leadershipu nebo hodnotového leadershipu a vlastně si nedokážu představit moc jiného lektora, který by tohleto, nebo který by na to byl ideální, aby tohleto téma na tom Sedu měl. Takže byla to dlouhá cesta, bylo to vyjednávání, povídání si o tom, jak to pojmout, ale povedlo se. Na druhou stranu u tohohle lektora nebo u těchto lektorů máte do poslední chvíle obavu, jestli vám neodjedou někam do Afghánistánu, jestli se nestane někde nějaká světová krize, kde oni budou muset jako asistovat. Takže to do poslední chvíle velmi nejistý podnik, protože ten jejich čas je v trošku jiných dimenzích a jsme vždycky jako rádi, že ten lektor pak už dorazí a pak už máte pocit, že už to nějak dáte. Stalo se vám někdy, že vám někdo nedorazil na ten na kurz, nebo ještě třeba se to nepovedlo? Už tam měli předdomluvenýho, ale nakonec to nedopadlo. Úplně se nestalo, že by nikdo nedorazil. Je to spíš takový to, že jsme točili třeba Adélu Vinceovou na Slovensku a jeli jsme tam sobotu 20. prosince, protože ten příběh byl velmi dramatický, jak jako vůbec jí tam dostat do studia, pak už to vypadalo, že to proběhne a nakonec ne, jak se to odsouvalo a pak dostala ještě covid, takže znova se posouvalo natáčení, tak jsme tam byli vlastně nějaký sobotu před Vánocema a tam jsem v tu jako chvíli si říkal, tak jako čekáte tam 20 minut, tak si říkáte, no tak je to osobnost, tak asi to bude. Ještě nechceš jako, úplně ještě, jako urgovat. Ještě to nechci urgovat, tak jako opatrně. Ale tam jsem se trošku jako říkal, tak to bude pěkný, teda my jsme se měli do Bratislavy před Vánocema a nic. Ale nakonec jako přišla a zvládlo se to jako velmi rychle, jo. Ale to je trošku taková ta noční můra, kterou já tam jako mám, jo. Ta představa, že už je všechno pochystaný, strávíte na tom spoustu času, energie, scénáře, přípravy, postprodukce, studio připravený a ten lektor, jako když nepřijde, to si jako říkáte, jestli jste pro to udělal jako fakt všechno. Jo. Takže zaplať pánbu tady, nemůžu ťukat, ale asi to by nám dali zvukaři. Já se určitě ještě vrátím k těm osobnostem i k těm historkám, to nás bude hodně zajímat, ale ještě bych se chtěla doptat na to online vzdělávání jako takový. To určitě za poslední rok mělo velký boom a spousta lidí to využila. V čem je to jiné podle tebe oproti tomu klasickému vzdělávání ve firmách? Může to mít nějakou výhodu? Jo, asi bych tady byl dlouho, jo, kdybych měl popsat všechny výhody, nevýhody. Zkusím dvě takové jako základní věci, které mě baví. Jsou takové jako hezké slovní spojení. Jedno říká, že v podstatě jako zatím, co na školení musíte chodit, tak to online vzdělávání jako chodí, to vzdělávání chodí jako za váma, jo. Což mi přijde jako, že hodně výstižný, protože obsahuje spoustu věcí. Vy nemusíte čekat, až někdo vypíše nějaké školení, ale můžete si začít studovat v tu danou chvíli, v daný moment, kdy vás to zajímá.
Další věc, že si můžete to vzdělávání přizpůsobit svýmu času, můžete studovat večer, ráno, cestou do práce, v podstatě jako kdykoliv, kdykoliv se vám to hodí. A zároveň si to můžete i dávkovat. Nikdo vám neříká, že musíte sedět celý den na školení a čekat, až uslyšíte to, co potřebujete, ale v podstatě si to můžete podávkovat třeba po 5, 10 minutách, 4 hodinách, hodinách do dne, jak budete potřebovat. Takže ta flexibilita a vlastně ta svoboda se mi na tom onlineu jako líbí nejvíc. A to je z pozice toho studenta a z pozice těch lektorů to hezky shrnul jeden náš lektor, když jsme se ho ptali, jako proč vlastně jako šel do toho natáčení s náma, a on nám řekl jako krásnou větu, kterou si pamatuju do dneška, že studenti můžou moje kurzy studovat, i když spím, což je vlastně taková skrytá výhoda i pro ty lektory, který v podstatě, když to natočejí, tak to mají hotový a ten student si je může najít kdykoliv. A to, co vlastně s tím souvisí, je i to, že vy se skrze ten online podle mě můžete dostat k někomu, koho byste se normálně třeba jako ani nedostali na jeho školení, na nějakou přednášku. Myslím tím zrovna třeba tyhle ty nějaký výjimečné osobnosti, které se nám podařilo do toho sedu dostat. A jsou to třeba lidi, kteří vás můžou jako k něčemu inspirovat, ale ne vždycky dělají úplně kurzy, na který se dostane úplně každý. Takže to mě na tom taky jako baví. Mě tady ten směr, kdy tam kurzy dávají ty významné osobnosti, které asi normálně nechodí školy do firem, připomíná projekt Masterclass. Bavili jsme se o tom před natáčením. Doporučuji i posluchačům, aby se podívali aspoň na ty stránky a na nabídky kurzů na Masterclass, což je globální projekt, kde vlastně učí ty největší hvězdy oboru, Martin Scorsese, Anna Wintour a podobně. Jak vlastně pro vás těžký ty lidi přesvědčit, kteří třeba nejsou lektoři, třeba Šimon Pánek asi není úplně jako hlavním zaměřením lektor, aby vlastně šli do toho a zkusili udělat ten kurz. Jo, já možná ještě poznámku k tomu masterclassu. Mm-hmm. Já o tom jako hodně přemýšlím, jako vždycky tak, když máme točit nějaký kurz, tak vždycky vlastně jako přemýšlím, co je jako dobrý setup nebo nastavení, jak ten lektor bude vypadat, jestli ho třeba, když se podíváte na masterclass, tam vlastně většina lektorů sedí v křesle a vlastně vypráví nějaký ty svoje jako zkušenosti. Třeba tohleto jsme řešili, příklad teďka jsme natočili Tomáše Etzlera, novináře, který vlastně tam sdílí svůj příběh, neuvěřitelné zkušenosti a je to jako, jako motivace i možná inspirace. A to třeba mi bylo úplně škoda jako posadit. Tam je jako velmi silná energie a lidi ho možná i jako zná jako novináře, který stojí jako stand-up mm-hmm. někde jako před kamerou. A tam jako si jako zase říkáme, co je pro tu danou chvíli, pro tu danou situaci jako nejlepší. Jo. Naopak jsme točili kurz s Tomášem Rektorem, což je český psychiatr, který má kurz o duševním zdraví. A ten jako toho jsme posadili, tam vypadá v tom křesle a ještě to navozuje takovou náladu, jako když máte online terapeutický sezení, jako že tam máte toho psychiatra, psychologa naproti sobě a vytváří to takový jako zajímavý moment, že to je trošku jako online terapeutický sezení a on vám říká nějaký ty tipy, doporučení, zkušenosti o duševním zdraví a tak. Jo. Takže jenom ještě odbočka k tomu masterclassu. Masterclass je určitě nějaká inspirace, ale nemyslím si, že vždycky je to úplně jako použitelný a někdy může být naopak jako daleko zajímavější s tím lektorem vymyslet něco jinak. Takže to je k tomuhle. A co se týče těch osobností, je to fakt, každý ten lektor je úplně pro mě individuální jako příběh. Jo. Jsem tady zmiňoval tu Adélu Banášovou, jak když si vzpomenu, tak jako poprvé jsme ji oslovovali někdy v půlce června. Točili jsme pak 20. prosince, jak jsem říkal. A to byl neuvěřitelný jako příběh vůbec. První věc, kterou řešíte, je, jak se k tomu člověku jako dostat. A kdo s tím nápadem vlastně přišel? Nápad na Adélu, tam my jsme spouštili Slovensko loni na začátku nebo na přelomu roku. Na začátku vlastně jsme to startovali potom jako oficiálně. A my jsme samozřejmě začali hledat už v průběhu roku slovenské lektory. Mapovali jsme si tam ten trh, říkali jsme si, koho bychom tam rádi měli. A samozřejmě jsme měli myšlenku, že to bychom rádi podpořili nějakou jako zajímavou osobností, možná i takovou jako nečekanou, která nebude úplně třeba klasickým lektorem, ale zjistili jsme, jako, že lidi, nebo to se ukazuje i na těch číslech, co máme, že lidi rádi mají i tyhle ty jako
motivační věci, které třeba pomůžou v nějaké inspiraci do nějaké kariéry, do biznesu a podobně. Takže s Adélou jsme se, to bylo vlastně v podstatě taková jako univerzální shoda, že to je zajímavý člověk a možná i s takovou tou, s tím benefitem, že je známá třeba i v Čechách, že to vlastně může být něco zajímavého, co bude i pro český klienty, že to nebude jenom nějaká slovenská star a tak. No a tam ten příběh je velmi dlouhý. Jo. Tam první co, tak pošlete nějaký e-mail s Adélo, nechtěla byste se s náma, tady jsme to a to, chystáme tady tohle. Může ještě k tomu je napadá, jak vlastně vůbec na ní jako získáš ten kontakt? Hele, tohle je zajímavý. To je můj takový, jako tohle to byla třeba šťastná náhoda, jo. Samozřejmě tak jako oslovuješ tohle, ale než se ti někdo ozve, tak já jsem prostě normálně vzal, jako, tak si říkáš, tak většina lidí má gmailové věci, mm-hmm. pak si najdeš, že má nějakou webovou stránku, takže uděláš adela@vinceova.sk a takhle jako jsem si zatím zkusil nějaký tři napsat, ale čekal jsem, moc jsem na to nespolíhal, čekal jsem, že mi někdo, my jsme tak jako rozhodil nějaký sítě a že mi někdo jako zavolá, hele, mám ten kontakt na tu Adélu. Ale co mě překvapilo, že po 4 dnech se jako z toho jednoho e-mailu jako opravdu Adéla ozvala. Teďka si nejseš jistá, jestli to opravdu je Adéla, jestli to nějaký fejkový účet. Tak jako jsme si tak začali jako dopisovat a vypadalo to, že to není nějaký fejkový účet, že se to povede. Takže tam ten kontakt vypadal z začátku jako pozitivně, tak jsme byli nadšený, že to jako vyjde. Pak jako se dostáváte třeba do fáze, že pak jako ten druhý vám neodpovídá. Mm-hmm. A teďka jako řešíte, máte pušovat, nemáte, nebudete otravovat, nebude to takový, jako, že ježiš, co zastějí, to jsou ty sedu a tohle. Tak jsme to chvilku nechali, no, uběhli třeba jako měsíc, dva, nic nebylo, tak jsme si říkali, tak asi to nevíde, tak jako budeme hledat někoho jiného. Na druhou stranu pak jsme došli k tomu, že opravdu tí chcem, že nám to přijde, že by bylo škoda, nechcem na to úplně jako rezignovat. Tak jsme zkusili ještě jako napsat něco jako takového jako od srdce, že nám jako opravdu o to jde, že to není nic jako úplně jenom tak jako pro naše potěšení, že nám to opravdu jako na tom záleží, tu Adélu tam mít. A museli jste už na začátku, nebo přistoupili jste k tomu tak, že jste už vlastně nastínili nějaký koncept, po čem by ten kurz měl být? Jo. Je, jako tohle to je vždycky, že já poměrně, jako když už jdeme do nějakých takových věcí lidí, tak si jako hodně studujem, co ty lidi, ať už kde někde napsali, někde říkají pár věcí, už třeba i ona měla nějaké vystoupení na různých konferencích, kde to byly pro nás takové ty přesně jako zajímavé nadhledové věci, že to nejsou úplně učebnicové věci o tom, jak člověk má být autentický a nejsou to žádné definice, ale jsou to nějaké její pozorování, zkušenosti, samozřejmě opřený o nějaké zase nějaké knížky a o věci, které jako ona cítí. Ale tohle to jako pro mě bylo velmi jako zajímavý, jo? Že to nebyla taková ta, nebo to nějaký lektor, který vám tam dá 4 definice autenticity a vyberte si jednu, ale že to byly i její zkušenosti. No a jenom abych to dopověděl, ten to skončilo, pak se nějak jako ozvala a pak jsme už začali řešit teda, že teda jo, a že teda s náma do toho jde. A vlastně jsme si tam definovali ty podmínky. A vlastně tam třeba řešíte i takové ty věci, jestli to uděláte víc jako rozhovorovou formou, nebo jestli to bude nějaká prezentace. A tam třeba ona sama prostě od začátku říkala, že to chce mít spíš interaktivnější, že to chce mít v podstatě, že nechce někoho jako ani jako poučovat, že to chce mít opravdu v nějaký podobě sdílení svých zkušeností, ať si každý z toho víme, co potřebuje. No takže nakonec se to povedlo, už jsme měli domové natáčení, to pak bylo zrušené, protože zase jako onemocněla a tak se to celý posunulo, no a točili jsme to 20. prosince, tu sobotu před Vánocema, kde pak jsme teda čekali, že dorazí, nakonec dorazila, takže super. A už to je online a můžu už se to online, už je to od lednu a je to jeden z vlastně jako nejsledovanějších kurzů, paradoxně nejenom na Slovensku, ale i v Čechách, což je možná pak i takový to, co to Slovensko vlastně přineslo i českýmu sedu, že to vlastně byl i velký impuls pro český studenty. Natočit teda kurz s Adélou trvalo těch 6 měsíců od prvního kontaktu. Předpokládám, že asi standardně ta doba je trochu kratší. Jak se to pohybuje? Může se zdát. Je to opravdu individuální. To, co myslím si, že jako to s tom sedu je pro nás jako důležitý, že není úplně vždycky důležitý ta rychlost, ale radši si na ten dobrý kurz třeba o ten měsíc počkám, protože
Máme občas i situace, kdy už máme naplánované natáčení, ale když si pak třeba 3 týdny, měsíc předtím podíváme na to, co máme, tak zjistíme, že jako ani lektor, ani my si nemyslíme, že to je úplně připravený do studia a byla by škoda to tam takhle natočit. Takže takhle jsme řešili kurz na krizový řízení, kde taky už jsme měli natočený, nebo už jsme měli domluvený termín, ale nakonec jsme se domluvili, že to ještě posunem. A vlastně to bylo všechno ku prospěchu věci, jo. Protože ten lektor to ještě dokázal oživit nějakýma svými osobníma zkušenostma, daleko větší jako dynamikou věci, které tam chyběly, tam pak najednou přibyly. A myslím, že to tomu kurzu pomohlo. Ale jestli po mně chceš ještě nějaký časový harmonogramy, je to, kdybych to měl jako velmi zprůměrovat, na začátku je nějaká osnova. Tam většinou se s tím člověkem jako poměrně krátce jako domluvíte na tom tématu, který tam je. To, ještě abych si to úplně ujasnila, kdo to vlastně chystá ten kurz? Chystáte to vy jako seduo? A jako až do detailu, co se týče toho scénáře, nebo vlastně to ten lektor dodá a vy mu s tím pomůžete, nebo to je týmová práce? Hele, zase asi kus od kusu, jo. Jeden model je, že lektor, tady začneme domluvat, máme lektora, téma, začneme domluvat téma, lektor pošle nějakou osnovu, kde vidíš, o čem to je, pro koho to je, proč to vlastně budeme točit, jaký je takový ten námět toho kurzu. Na to my si řekneme OK, do toho jdeme. A pak je to, ty cesty můžou být jako různý. První ta cesta je, že ten lektor si opravdu jako napíše ten scénář. Většinou to děláme tak, že napíše první lekci, libovolnou, kterou si povyměňujeme, opřipomínkujeme a vlastně se tam jako naladíme, jak by to tak jako mohlo vypadat. A ta naše role v tomhletom je víc, řekněme, metodická nebo didaktická, kde mu úplně, a nejsme všeho znalci, takže ani já nedokážu, já nevím, třeba v marketingu jako vidět úplně všechno, ale spíš je to taková ta metodická jako role, jo? Jako jak to oživit, jak to udělat jako zajímavější, jak tam pomoct tomu, aby pro ty diváky to bylo atraktivnější, aby třeba nestratili pozornost, jak tam dodat nějaké jako příklady, nějaké tipy, aby to na konci byl i nějaký didaktický výstup, to znamená nějaký závěr, aby z toho opravdu se někdo něco odnes. Takže to je jeden příklad. Druhý příklad může být to, že když se vám třeba to Šimona Pánka, tak tam jsme se scházeli, povídali jsme si o tom a vytvářeli jsme vlastně až v té diskuzi nějakou jako osnovu, kterou potom ve finále Šimon nějak jako zpracoval a bylo to víceméně pak už jako jeho dílo, ale nějaký zárodky tam vznikají jako na začátku. No a třeba s tou Adélou tam jsem vlastně jako pak psal nějaký jako ten scénář spíš těch otázek, že jsem třeba navrhoval ty témata, i jsem definoval ty otázky, takže tam je to pak víc jako třeba dramaturgická role, ale v průměru bych řekl, že je to víc taková ta jako konzultantská role, kdy ten člověk je jako odborník na nějaký téma a my se cítíme možná víc odborníci na ten proces, to znamená na to, jak vlastně to téma udělat co nejzajímavěji, aby to v té krátké době, těch 45 minut, 60, jak se pohybují průměrně ty kurzy, bylo pro toho studenta co nejzajímavější, nejefektivnější a zároveň neutrpěl ten obsah. Takže jestli to dobře chápu, jsou tam různé typy kurzů, od těch, které jsou víc nahoře a jsou víceméně jako vedený rozhovor s tím člověkem, akorát tam nejsou, není tam ten člověk, který se dotazuje, ale je to potom vlastně sestavené z těch odpovědí, až po jako vyložení něco, co si představuju jako školení, typu tam asi máte třeba Dana Gamrota, který tam prostě vyslovně říká krok číslo 1, udělejte tohle a každý týden udělejte tohle. Takže je to jako vlastně taková celá škála typů kurzů, není to jako podle jednoho mustru. Je to přesně možná to, co jsem říkal, kdy vlastně já tu roli cítím, že vždycky s tím lektorem se snažíme najít jako ten nejvhodnější formát pro ten typ toho kurzu. Jo. Takže v momentě, kdy děláme třeba víc nějaký jako motivační, tak to bude víc nějaká osnova, víc to bude třeba i tenhle ten interaktivnější formát. V momentě, kdy děláte školení třeba na nějaký software nebo na něco, tak tam pak jdete spíš jako screencast, kdy vlastně ten lektor tam třeba ani není vidět, natáčí se obrazovka a ten lektor k tomu dává popis,
věci, jak si třeba nastavit Outlook tak, aby vám, já nevím, automaticky přeposílal nějaký zprávy. A to je opravdu jako krok za krokem. A někde mezi tím jsou pak takový ty kurzy, který si jmenovala, to jsou takový ty, jako ten Dan Gamrot lektorský, kdy máte nějaký téma, nebo ten lektor má nějaký téma, který chce sdělit, a víceméně je to takový ten kurz, kde ten lektor tam čte většinou scénář, který má připravený. Když už to máte potom natočený, stalo se vám někdy, že jste to museli předělat? Přetáčeli jste někdy kurz? Jak říká můj kolega, jako střih je mocný, jo. Takže střih je takový jako základ, kdy jako lektor se mnohokrát během toho natáčení jako přeřekne. Máme lektory, který teda jako skoro už to nedělají, když už točíte nějaký čtvrtý, pátý kurz, i takový lektory tam máme, tak to už jsou takový ty jako poloprofesionálové, který už s tím nemají problém. Ale úplně ne, že přetáčíme, nepamatuju si, že bych poslední dobou nějaký kurz přetáčel, nebo nepamatuju si vlastně jako žádnej. Spíš tam je takový to, že pak třeba tam vidíte něco, co by tam úplně jako být nemělo. A tam se třeba s jedním lektorem stalo, to je takový, jako že první tři lekce dobrý, a po čtvrtý lekce se ten lektor začal jako potit. A teďka na konci, když jsme se na to koukli, na to video, tak vidíte, jak má takový ty koláče tady a jako v tu chvíli, a to jsme na to koukali dva, tři, jako jste si nikdo toho jako nevšiml, protože jako tam těch podnětů je spoustu, hlídáte slova, a najednou prostě, ono to nebylo úplně jako vidět, ale když se hodně zadívali, tak to tam bylo. Takže pak to bylo spíš o tom to nějak technicky vylepšit, aby to opravdu jako nebylo vidět, aby to ty lidi nerušilo, protože to už tu technickou kvalitu dneska už většina těch lidí považuje jako se samozřejmost a spíš tam pak už jako se chtějí soustředit na ty jiné věci, ne na to, jestli má lektor koláče nebo nemá. Takže to nebylo přetáčení, ale občas je potřeba někde něco vystřihnout, střihnout jinak, anebo třeba tohle to byl ten příklad, kdy jsme řešili vylepšování jako lektora, ale myslím si, že pro všechny jenom dobře. Zní to jako, že do toho vstupuje spousta různých profesí a dovedností. Můžeš nám trošku nastínit, jak vypadá ten tým, který právě ty kurzy připravuje a jaká je tam tvoje role, co ty musíš umět a kde se třeba to naučil nebo co máš za sebou? Já mám pocit, že mě pomáhá to, že jsem si jako předtím prošel víceméně jako více rolema, kterými to teďka pomáhají propojovat. Já jsem začínal jako učitel, učil jsem na základce, na střední, pak jsem dělal v neziskový sektoru, kdy jsem školil učitele, připravoval jsem vlastně scénáře, didaktický materiály, což mi jako hodně pomohlo. Pak jsem si vyzkoušel i firemní vzdělávání, byl jsem tréninkový manažer v UPC řadu let a tam jsem vlastně ten proces nahlíd zase z druhé strany, z toho firemního prostředí. Pak jsem si zažil vzdělávací agenturu, takže tady mám pocit, že to je taková jako kombinace nějakého projekťáka, který hlídá to, aby ten proces jako běžel. Pak vlastně i trochu obchodníka, protože umět dobře vysvětlit těm potenciálním lektorům, jaký to třeba má výhody, plusy a tak nějak jako vytvořit s nima nějaký vztah. I možná to, že s náma to dává smysl, že nejsme žádný ořezávátka, který to dělá jenom tak jako na koleni. A pak mi tam přijde jako důležitá role toho dramaturga, didaktika, umět to nějak propojit, aby ta pozornost těch studentů pořád jako držela. A pak ještě tam cítím jako roli psychologa, jo? Takovýho toho, když to tomu lektorovi úplně nejde v tom studiu. A pamatuju si, že jsme měli jako lektora, který se velmi často jako přeřek, nebo vždycky jako netrefil to slovo. A pak nám v tom studiu začal chodit jako dokola a chodil se tam jako uklidňovat. Jo? A vypadalo to jako takový ten lev v té aréně, jak tam chodí jako dokola. Tak to bylo jako velmi zajímavé. A v té chvíli já vlastně se trochu přepínám i do takové té role toho psychologa, nějak ho uklidnit, povzbudit, zároveň jako ho nenechat moc dlouho chodit, aby pak se ještě víc jako nerozhodil. Takže je to vlastně i tohleto. A jak se ptá na ten tým, tak samozřejmě my jsme seduo, kdy já tam ještě s jednou kolegyní, s Lenkou, vlastně máme na starosti hlavně ten obsah. To znamená výběr těch lektorů, podpora při těch scénářích, podpora při tom natáčení. A pak samozřejmě máme ještě tým, který nám pomáhá s tím natáčením a s tou postprodukcí. To znamená, ta naše hlavní práce je jako
připravit co nejlíp to natáčení do toho studia, aby to bylo co nejvíc jako připravený, promyšlený. Kolikrát natáčíme třeba i scénky nebo nějaký modelový situace, takže i vymyslet tuhletu dramaturgii. Pak je, řekněme, nějaká část, kdy to je důležitý dobře natočit s dobrým zvukem, s dobrým obrazem a samozřejmě pak nějaká postprodukční fáze, do které zase vstupujeme, kdy je potřeba potom vymyslet nějaké myšlenky, grafiku, aby to sedělo jako dohromady. A kam kráčí se duo? Kde, jak vidíš jeho budoucnost? Spíš živější forma, interaktivnější, virtuální realita? Tam je jako výzev jako neustále jako strašně moc. Jo. První, co jsme vlastně i letos začali, byly webináře. To znamená vlastně jako ten kontakt s nějakým živým lektorem. Tomu říkáme se duo naživo, kdy ten lektor není jenom na tom videu, ale... Není to přetočený, ale je to opravdu jako v tu danou chvíli, v ten daný moment, kdy ty studenti buď se můžou doptat na něco, co je zaujalo z toho kurzu, nebo mají možnost trochu víc poznat toho lektora, nebo jako jeho názory. Což už trochu naznačuje ten moment, o kterém jsem mluvila, ta nějaká ta interaktivita. A to je přesně o tom, jak to se dá udělat třeba i v tomhletom zajímavější, interaktivnější, jak třeba ještě víc podpořit to, aby, já nevím, ty studenti se třeba mohli ptát toho lektora na nějaké jako dotazy pod kurzem. Nebo když třeba se koukáš na ten kurz, aby třeba ten kurz se na chvilku zastavil, někdo se tě na něco zeptal, ty ses mohla jako nějak jako rozhodnout, něco se potom dělo dál. Jo, takže vůbec takový kinoautomat? Trošku kinoautomat, nebo těch prvků se tam dá jako vymyslet jako opravdu jako spoustu, aby to nebylo jenom pasivní sledování, ale aby se do toho byla víc jako aktivně vtažená a třeba si o něco jako rozhodovala nebo si něco jako zkoušela. Další jako výzvu, kterou tam máme, je to, že my už těch kurzů máme poměrně jako dost a to, co se teďka jako ukazuje jako velký téma, je, jak to těm studentům zpřehlednit, jak tam, my tomu pracovně říkáme jako nějaký knihovník, když jdeš do knihovny, tak buď víš, co tam hledáš a jdeš najisto a nepotřebuješ nikoho, tak si stejně jako na sedu zadáš, já nevím, téma Google a jedeš. Ale v momentě, kdy nevíš, co hledáš, tak pro tebe může být trochu komplikovanější, tak jako si to prohledávat a tak. Takže ta představa je zkusit vymyslet něco, co by těm studentům tomuhle to pomohlo ulehčit, aby si třeba na základě tvých potřeb to se do ti nabídlo už nějaké jako řešení. Což souvisí pak s nějakou personalizací, aby opravdu, když na ty stránky přijdeš, tak už to se do tě trochu zná, ví, co studuješ, takže ti nabízelo kurzy, které tě budou zajímat, které tě budou bavit a které budou odpovídat tvým potřebám, abys nemusela jako třeba na Netflixu prohlédávat, ale už ti to nabízí něco. Jasně, abych nestrávila víc času, že budu prohlížet, co tam je za kurzy, než samotným studiem. Abys nestrávila víc času tímhle. A samozřejmě pak ta virtuální realita, to je prostě téma, který nabízí spoustu možností, jak to podpořit, aby to třeba to se do i mohlo být pro ty lidi jako zajímavější. Tam je to teďka spíš na nějaký jako naší interní diskuzi, kam s tím chceme, nebo jak tu virtuální realitu můžeme chtít využít. Tím si vlastně naťuknul i to takovou tu mojí možná potřebu, že já se vlastně tam přijdu podívat, když nemám vyloženě to, že potřebuji se naučit třeba Google Ads nebo něco, co jsi jmenoval, tak je to pro mě takový, že se jako rozkoukám třeba několik těch kurzů, většinu jich nedokončím, chybí mi vlastně i taková ta motivace. Mohl by si mi třeba doporučit některý z těch kurzů, který máš ty nejradši, kromě teda ten s tou Adelou, nebo se Šimonem Pánkem, který už si zmiňoval, ale je tam třeba nějaký černý kůň, kde třeba není ten lektor zas taková celebrita, ale co by třeba mě mohlo bavit? Mně se vlastně čím dál jako víc, a to je něco taky ten moment, ještě to je ta výzva toho sedua, jo. Mně se tím dá víc jako líbí kurzy, kde jsou i nějaké ukázky, nebo kde to není jenom, že ten lektor něco jako povídá, ale že opravdu to je třeba i kombinace toho, co ten lektor povídá a co ten lektor pak tam třeba ukazuje. Jo. A v tomhletom směru je pro mě, nemyslím černý kůň, ale nějaký kurz, který se mi fakt jako líbí po této stránce, té kombinace těch znalostí a dovedností. Kurz, který se jmenuje Profíkem na videohovory, který jsme dělali loni v létě a byl takovou jako reakcí na tu dobu, která byla, kdy jako spousta lidí se vrhla do onlineu a teďka jako tak všichni do Teamsů nebo do Google Meetu nebo do Zoomu a děláme hovory. Ale
velmi často ty lidi nevěděli, jak s tím. Takže ten kurz je jednak o tom, že tě naučí, jak ty hovory dělat, na co si dávat pozor, ale jsou tam třeba i praktické ukázky, jo? Jako jak si nastavit kameru, aby si byla třeba ve výšce očí těch lidí, aby si nekoukala někam jako dolů, jak s mikrofonem, jestli sluchátka, tak kam dát světlo za sebe, vedle sebe a to. A tenhle ten kurz pro mě je přesně takovým tím, tou ukázkou, jak se to dá hezky zkombinovat, že si z toho odneseš nejenom tu teorii, ale odneseš si z toho i prostě přesně ten setup, kdy tam jsou ukázky, jak si to nastavit, jak si podložit nějak, když nemáš nic, mm-hmm. tak jak si to dát na knížky aspoň, abys jako ty lidi měla v nějaký výšce očí a jak si to zařídit i po nějaký technický stránce, takže tohle mě jako baví hodně a není to úplně ten top, ale vede si jako velmi dobře a myslím si, že to trefilo nějakou potřebu té dané doby. Tak to jsi mě navnadil, určitě se na to podívám. Chci se ještě závěrem zeptat na otázku, kterou pokládáme všem hostům, a to je, jestli jsi v poslední době četl, slyšel nebo viděl něco, co tě obohatilo, zajímavého. Ani to nemusí třeba úplně souviset s tématem online vzdělávání, ale co třeba by si mohl doporučit našim posluchačům? Mně se líbil teďka projekt, který dělal Honza Ženatý, což je takový psycholog, mimochodem má u nás i kurz, bude mít i další anatomie lži. A on dělá takový hezký projekt, který se jmenuje Selfish Kiwi. Je taková konspirativní teorie, mají webináře, mají nějaké jako aktivity kolem toho, vždycky na nějaký téma. Vždycky je to ještě spojení s nějakou jako afterparty online, kdy ty lidi po té jejich přednášce mají ještě možnost se jako doptávat. A říkají tomu jako konspirativní teorie, kde nejdou úplně po takových těch standardních jako věcech, ale snaží se na ně nahlížet i z trochu alternativního jako pohledu. Takže nějaký takový jsem si tam vybavil takovou tu radu, že zatímco všichni radí bděte, tak my radíme spěte, aby lidi jako si dokázali včas jako odpočinout pořádně. Mm-hmm. Tak to mě jako teďka hodně bavilo. Tak děkuji moc za rozhovor a budu se těšit u další epizody nahrávek. Taky děkuji. LMC nahrávky.